model Panzerkampf Wagnu 8 neboli Maus ze stavebnice Skoby z edice World of Tanks. Jednal se o super těžký tank, který byl z Německa. V roku 1943 započal jeho vývoj a v roce 1945 byl okořistěn jen sovětskou armádu a uvězen do Sovětského svazu, kde byl roku 1946 vystaven testům. Poté byl uložen do komunistického muzea. Tento model má spoustu pohyblivých funkcí, například nastavitelný odměr kanónu, otočnou věž, jejíž velmi hladký chod zajišťuje speciálně udělaná točna, kde je tyčka a zde je kolečko. To, když se do sebe zasadí, tak to krásně lehce jezdí a není číkovsky tak jako u jiných typů točen. Tak, tento model má spoustu poklopů, světlometů a různých na různých zařízení. Zde je například tažné zařízení. Tak, zde je dobře vidět, je pojezdová soustava, která se skládá z menších koleček, které se používají například jako podvozky do letadel v ostatních modelech. Zde je hnací kolo, poznáte podle ozubeného kola zde, a zde je napínací kolo. Tak, na tomto modelu je vidět zvláštní věc. Proto, aby byl historicky přesnější, byly použity speciální širší pásy. Oproti normálním jsou jasně vidět, že jsou o mnohem širší. Krásně plynule se pohybují. A to je asi vše. K tomuto.